jsem Dana a v dnešním krátkém videu vás chci naučit, jak zúžit pánské kalhoty v pase. Týká se to zejména pánských společenských kalhot a protože se nám to často stává, že nám pánové v pase trošičku pohubnou nebo naopak malinko přiberou, tak jsou na to pánské kalhoty speciálně přizpůsobené už ve zpracování toho pásku v základu a je to opravdu velmi jednoduché. Takže se nebojte a pojďme se do toho společně pustit. Já jsem si na zkoušce ty kalhoty nezašpendila přímo na tom středovém švu, ale vidíte, že jsem si to štípla o trošku vedle. A to proto, že je to tam daleko jednodušší a můžu to tak zabrat přesněji. Takže jsem si na pánovo pase zašpendlila takhle o trošku, o kolik je třeba ty kalhoty vzít. Když to změříme někde na prostředku, tak jsme tam tak o 12 mm. Já si špendlíček vyndám. A teď nás tedy čeká rozebrat ten pas. Vidíte, že když se na to podíváme takhle, já vám to otočím. Tohle je zadní středový šev, to znamená nazad na středu. Je to tady už sešité, takže je sešívaný pásek najednou se švem. To znamená, že je to v podstatě hezky a jednoduše pro ty úpravy připravené. To je velkou výhodou pánských kalhot, protože se nám to pak snadněji dělá. My si tedy nejprve otevřeme to prošití pásku. Pokud je tam ta úprava malá, tak by nám snad nemuseli tak moc vadit tadyhle uzávěrky, které jsou tam udělané od poutek. Jednou z nevýhod pánských kalhot společenských je, že jsou převážně v tmavých barvách. A hůř se do toho kouká. A i se mi to hůř natáčí, protože se snažím vám to přesvítit, abyste tam vůbec něco viděli. Tak jsem tady osvětlená jak na pláži. Tak. Mám to povolené. Vidíte, že uvnitř už je to tam připravené na tu úpravu. Jo? Takže já to takhle povolím, kolik můžu, až k těmhle uzávěrkám, které drží ty poutečka. Když bude nejhůř, povolíme i je, ale zkusíme to nejprve bez. Takže si vytočíme ten šev. Krásně ho narovnáme. Tady nám to asi nepůjde moc pěkně. Tam se budeme strojem špatně dostávat, takže je to tady. Budeme párat poutka. Takže pokud vám to stejně jako mě překáží, tak si opatrně naberte stehy těch uzávěrek, které drží poutka. Přeřízneme je a pak zbytek pomalu uvolníme. Jakmile to nepůjde, tak porušit stehy. Vždycky párejte uvnitř, nikdy ne z líců, ať si nepoškodíte vnější stranu kalhot. Ono to obecně platí, že když pářu, takže kdybych o to špatně zavadila a zatrhla nitku, tak aby to pak nebylo viditelné. Šup, máme to uvolněný. Tady nám to vypadne v tom poutku. Vidíte? Šup. A máme ty stehy venku. Jo, to poutečko je povolené. To tam potom cvakneme zpátky. Takže vezmeme rovnou i to druhé. Když už muselo jedno, tak si to uvolníme symetricky, bude se nám lépe pracovat. Vždycky se vyplatí párnout o maličko víc, než abyste tam zápasili s tím, že se vám něco bude muchlat pod strojem. Takže moc nepřemýšlejte. Pokud je to taková nějaká hrana, jako jsem to měla já, tak to prostě párněte. Tak, šup a jsme tam. Vidíte, že hned je to jako pohodlněji přístupné. Tady vidíte, že oni si pomohli, aby jim nevyběhly ty horní růžky tím, že už je založili při přešívání toho švu. Takže my, protože budeme ještě zabírat, tak si tady na tom švu, dole na pásku, naměřím těch 12 mm, o které já to potřebuji zabrat. Píchnu si příčný špendlík tady u pásku, abych měla jistotu, že se mi ten pásek neposune, že mi zůstane perfektně napojený. Tak. Tady na horní hraně pásku si zase naměřím těch 12 mm. Tak. A teď si narovnáme ten sedový šev. A velmi plynule opravíme ten tvar. Když se na to podíváte, tak teď už tady vidíte, že tady už se nám to zatáčí do rozkroku. Tady už to pomaloučku dělá oblouček. Takže já začnu napojovat hned tady za koncem toho obloučku a velmi plynule
budu ty kalhoty zabírat. Vidíte, že většinou bývají sešité řetízkem, stejně tak, jako to je tady, tak tam často bývá právě řetízkový steh, který je pružnější. Tak, mrkneme na to, aby byly špendičky v linii. A potom tady nahoře uvolníme to šití, které drží ty cípky toho pásku. Někdy je to jenom cvaknutý a někdy už je to prošitý. Takže v každém případě prostě uvolníme ty růžky. Tady to vypadá, že je cvakly až po sešití švu, že to tam je jenom připrošitý. Ale držej. Šup. Když pustí jeden, pustí druhý, máme. Tak. Třetí špendlíček si dáme sem. Zkontrolujeme si, jestli je ve stejné vzdálenosti. Měly by všechny ty špendlíčky přes ten pásek být přesně o tu velikost toho zmenšení. Takže když jsem chtěla 1,2, tak mám všude za 1,2. Tady přes celou šířku toho rozloženého pásku. Tak, tadyhle si zachytím ty růžky, aby se mi tam nikam nenacpaly, protože jak byly složeny, tak se mi tam hrnou. No, vezmeme stroj a ušijeme to. Pokud máte možnost, tak to šijte klasicky rovným stehem. Nedávejte si příliš droboučké stehy. Já zvolím šířku 3 nebo délku 3. Zapošiju tady jakoby v tom řetízku a budu pokračovat dál. Výhodou řetízkových stehů je, že se snadno pářou, ale že jsou také jako pružnější než běžné vázané. Pokud máte obavu, že by mohlo dojít k tomu, že až se v tom muž párkrát posadí, nebo že máte třeba z muže trochu divocha a bojíte se, že bude na té svatbě nebo na taneční zábavě příliš hýřit, tak je dobré udělat druhý zajišťovací šev 2 mm vedle toho původního. Děláme ho trošku dál právě proto, aby se nám neprořízl látkou, aby ta látka nebyla v jednom místě příliš rozsekaná. Takže strčíme to do stroje a jdeme na to. Já už mám na stroji nastavenou tedy délku na 3 mm a začnu v tom řetízku pod prvním špendlíkem a zapošiju. Tak. Hezky od špendlíku do špendlíku. Vidíte, že to není žádná složitá úprava. Nejsou k tomu třeba žádný ultra krejčovský dovednosti. Chce to pracovat jen pečlivě. Taky je dobré dávat si pozor, abyste měli hezkou jehlu. Nebyla nějak otřepená, aby vám nezatahovala nitky. Protože ty oblekovky na to bývají trošku náhlejší. Rovnejte si to pořád, ať to máte ze spodu perfektně hladký, ať se vám nic nepřeloží. Proto se nám vyplatí vypárat raději něco malinko navíc, než aby jsme něco ze spodu zachytili. Tak, ještě kousíček. A na konci pečlivě zapošijeme. Vyndáme ze stroje. První, co budeme kontrolovat, je tady návaznost pásku. Tady je to v pohodě. Tak a teď porušíme ten řetízek. Tady jsme si v tom zapošili. Takže já tam, kde se mi ten řetízek začíná oddělovat od toho nového švu, ho přeříznu. A podívám se, ze které strany bude paratelný, jestli zhora nebo zdola. A vypářeme ho. Neměli byste ho tam nechávat, protože by to nešlo rozžehlit. Tady je ten steh opravdu silný nějaký. Zkusíme si pomoct trošku ze spodu. Ono to někdy pomůže, že se nám ukáže, odkud půjde řetízek párnout. Řetízkové stehy jsou o tom, že musíme chytit tu správnou nitku. Tak. A tak se to ukázalo. Oni byli udělaný ty švy 2 do sebe. Vidíte? Táhnu ho 2krát dolů. Tak. Tadyhle se to něčím zachytilo. Ale je opravdu bezpodmínečně nutný ten šev vyndat. Tak. Já už to mám tadyhle rozpárané. Vidíte to? Jenom tady na pásku mi to drží. Ono to může být i tím, že to tam bylo zajištěné ještě vázaným stehem
tak to velmi opatrně vyndám. Zpravidla se ten přebytek materiálu neodstřihuje, protože se může stát, že nám pán zase potom přibere a budeme to muset povolovat. On ten princip práce, jestli povolit nebo zúžit, je v podstatě stejný. Vždycky napářeme ten pásek a řešíme jenom, jestli teda zabíráme jako my, to znamená směrem do kalhot, nebo povolujeme směrem ke kraji záložky. Ale práce je pořád stejná. Vždycky se napojí až dole u sedového obloučku, takže je jedno, jestli budete povolovat nebo rozšiřovat kalhoty. Hezky si propařte ten pásek, očistěte to, ať nám tam nezůstanou žádné nitky, ať to nemáme jako šmudlinky. Ať máme hezkou čistou práci. Nemělo by tam zůstat žádné zbytky páraných švů. Tak. Tady už to vypadá docela dobře. Koukneme z obou dvou stran, ať nám tam opravdu nezůstane žádná neplecha, nepořádek. Tak a teďka uděláme ten druhý pojišťovací šev. My ho uděláme opravdu 2 mm za tímhle, ale skončíme s ním tady u pásku. Přes pásek už s ním nepojedeme, protože by se nám pásek špatně povoloval. Na pásku u společenských pánských kalhot předpokládáme, že budou doplněné opravdu koženým páskem nebo prostě páskem v pase a ten vlastně podrží a spevní ten pásek, aby se nepřetrhl. To si myslím, že chlapi nedokážou. Takže začneme kousínek vedle a uděláme tak za 1,5 mm za 2 rovnoběžný šev. Není dobré právě kvůli tomu, že často ty kalhoty zabíráme a pak zase povolujeme, dělat si tam příliš drobné stýžky. Tak a hezky dojedeme k tomu pásku. Tam ty švy jako vjedeme do sebe, krátce zapošijeme a je to. Tadyhle mi koukají ještě nějaké nítě, tak to sundáme. Tak a máme to udělaný. Máme ten zajišťovací šev hotový. Teď si uděláme znovu ty odsložené růžky, tak jako to bylo v originále. Takže si to takhle založím. Aby to trochu vypadalo, jo? A cvaknu si ty růžky. To je proto, aby nám vlastně nevyběhly ty špičky, až budeme ten pásek jako prošívat zvenčí. Jenom si dejte pozor, ať se trefíte do toho stejného švu a udělejte to klidně jenom bez zapošití. Je to opravdu pomocný šev, který nám má přidržet konce toho pásku a až to budeme příště vyndavat, tak se nám to bude lépe dělat, když to nebude zapošité. Vliv na pevnost toho pásku to nemá. Tak. A máme. Takže teď si to urovnáme. Můžete si to rozžehlit. Já tady mám teďka málo místo na žehlení. Ale pokud budete žehlit společenské kalhoty určitě s párou, ideálně přes hadr. Urovnáme. Tak. Pěkně si to rozžehlete, rozmačkněte. Někdy pomůže tahle ta tuhá místa vzít a druhou stranou nůžek je trošičku pobouchat, aby se nám to rozměklo. Tak a protože máme povolená i ta poutečka, tak si je můžeme přizvednout. Tady najdeme to místo, kde se nám uvolňují ty poslední stehy. Můžete si to našpendlit, kdo se moc bojí nastehovat. Zapošijeme. Tady prodloužíme stehy ještě až na 3,5 mm. Pásek si pěkně urovnáme. Odtáhneme si to poutečko, aby se nám nepřišilo. Tak, já to takhle zkusím, abyste to lépe viděli. Takže já jsem si to poutečko jako zatáhla nahoru a budu vlastně šít v tom stínu toho švu těsně pod páskem. Pěkně pomaloučku. Ono to na sebe vždycky hezky padne, jak ty kalhoty byly z výroby vyžehlený. Tak to nebývá složitý, jen to chce si udržet kontrolu, že se nám to uvnitř nikde neskládá. Takže já si tam radši ještě sahnu. Tak. Jakmile se přiblížím druhému poutku, a tady mi zbyly nitečky, takže hned s nima ven. Opravdu nenechte tam nic, je to potom škoda, ta práce působí opravdu ošklivě. Takže jakmile někde najdu ještě nitku, tak musí hned dolů. Tak.
Tady mi zase konec toho párání ukazuje, kam až potřebuju došít. Podržím si poutko, jedu ve stínu toho švu. Tak. Odstřihneme, jak to původní, tak to nové. Zkontrolujeme si tady uvnitř, jak to dopadlo. Vidíte, krásně se tam ukazuje ten šev, který jsme povolili. Já jsem to úmyslně nechala tak, abyste to hezky viděli. Odstřiháme všechny zbytečky nití. Nenechte tam vůbec nic. Ať to máte hezký čistý. Tadyhle ještě kousek nitě. A jako poslední uděláme ta poutka zpátky. My už je nebudeme uzávěrkovat, ale není chybou, když je přicvakneme takhle z lícu skrz těmi malinko delšími stehly. Takže dáme to do stroje, popojedeme dopředu, dozadu, dopředu, jakoby zapošíváme. Nespěchejte, ať to nešijete o moc dál. Tak, zapošít a odstřihnout. Jo, takhle viditelně je přišijeme. Důležité je, aby to poutko drželo a uzávěrku dovnitř poutka my nedokážeme ušít. Tak, protože ona je trošičku jiná technologie ve výrobě, mají na to jiné stroje. Takže my takhle zase druhé poutečko srovnáme. Po třetí a zapošít. Odstřihnout. Šup. A vidíte, že to byla opravdu jen chvilička. Tak, očistíme kalhoty od zbytku nitek. Pěkně je to. Hezky to rozžehlíme, ale opatrně, ať si nezničíte ty puky. Velmi jemně špičkou, ideálně na rukávníku a bude to dokonalé. Tak vidíte, zúžit pánské kalhoty nebyla žádná věda a věřím, že tahle dovednost se vám určitě bude hodit, až na to přijde ta správná chvíle. Mějte se moc krásně, já se budu těšit na setkání u dalších videí nebo v některém z mých kurzů, ať už onlineových nebo naživo. Mějte se moc hezky a šití zdar.